Proč lidi brečí kvůli lásce, proč holky chodí pořád v mase, na světě je tolik lidí a ty nejsi ten nejhorší, nikdo nevidí a nikdo neslyší, nikdo to nezdávají, nestrácí se ve strachu. A tolik nadějí, šancí, ale ty nevíš ani o jediný. Všude. Všude. Všude vidí známý tváře, ale bojí se oslovit je. Víš, konečně se dočkala. Co to? Co to do tebe dělá? Bojí se jí, ale když tě pošle do prdele, tak co? Svědomí ti říká, nechodí za ně, nedělej to. Hlava ti říká, jdi za ní, uděláš dobře. Souboj už začal, za chvilku všichni byli v míru. Už i ona a on seděli si v klínu. A to jsi já, to jsi si bál, nikdy nezapomeň, já měla jsem tě taky ráda. Pamatuješ? Na ty naše časy, nekoneční byly, že ještě včera skoro nebyly chvíle. Pamatuješ? Bylo to včera, když jsi s ní začal jsi s ní chodit, zase díky jenom mě, no tak. Pomoct by si mi mohl, když jsem na dně.